Evropa bude mít covidové pasy, Češi nic. I taková situace hrozí podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Dosud se totiž certifikáty vydávají na základě mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví a ministr se obává, že by ho soud mohl zrušit. Pokud by třeba došlo k nějakému zrušení ze strany soudu, k nějaké žalobě, to je to, co, kde je naše obava. A také samozřejmě ten důvod je ten, že skutečně stát, pokud něco dělá, pokud sbírá data, tak to vlastně o občanech, tak by to mělo být součástí zákona. Část opozice vidí novelu jako nadbytečnou a vydávání certifikátů je podle ní možné zabezpečit i jinak než cestou zákona. Za prvé je to nařízení Evropské unie, čili to prostě platí, že jo? To není třeba implementovat zvláštním zákonem. A za druhé státy informace prostě má, stejně shromažďuje. Bravo, máme jízdenku na svobodu, přesně to, co lidé od Bruselu čekají. Naopak evropští poslanci dnes covid pasy definitivně schválili. Dokument je podle nich klíčem k tomu, aby se Unie vrátila k volnému cestování. Drtivá většina proto pro pas zvedla ruku. Původně požadovali, aby státy lidem hradili i testy. To ale členské země nakonec odmítly. Já jenom velmi stručně řeknu ještě jednu věc, která je podle mě poměrně důležitá a podstatná. To, co schválil Evropský parlament, je nařízení. To je v zásadě taková nejvyšší forma toho legislativního aktu. Znamená to, že tedy to, co schválili evropští poslanci, je závazné. A jako takové bude platit ve všech členských státech, abych byl úplně přesný, 3 dny po zveřejnění v úředním věstníku. Bravo, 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 bravo.